Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a v tomto videu se pokusíme napodobit Toma Cruise a jeho kaskaderský kousek, a to konkrétně to, jak seskočil na motorce z útesu a potom s padákem dopadnul k zemi. To všechno jsem zkoušel několikrát v GTAčku, tak se podívejte, na pokolikátý se mi to povedlo a porovnejte, který ten seskok se povedl nejvíc. Pokud se vám bude toto video líbit, budu moc rád za like a odběr.